Dobrý den, vítám vás u pravidelného sledování Estat TV. Vítám v našem studiu předsedu Senátu Přemysla Sobotku. Já všem dobrý den a hlavně děkuji za pozvání a jsem rád, že Estat má svoji televizi, protože Estat je pro mě téma již několik let. Co se vám vybaví, když se řekne efektivní stát? Efektivní to už v sobě obsahuje něco, co slouží a co slouží dobře. A já mohu říct, že efektivně prožitý život je krásný život a efektivní stát je přesně to, co všichni občané této země chtějí. To znamená malý stát, který se stará o ně, a v tom výsledku pak znamená, že úředník, ke kterým ten člověk dojde, tak dostane úsměv a dostane informaci, která mu pomůže. A já mohu říct, že instituce Think Tank e-stát, s nimi já už komunikuji více než 4 leta, skoro celou dobu, co vznikly, a musím říct, že pro mě to nebyla politicky polarizovaná instituce. To jsou lidé, kteří chtějí pomoci něčemu, co uspokojí občana a zároveň zmenší počet úředníků a udělá je snad vlídnější, ale to už je pak na rozhodnutí politiků, jestli to budou prosazovat. Myslíte si, že Česká republika je efektivní stát? A co je potřeba udělat k tomu, aby jim byla? No tak my jsme zdědili obrovskou byrokracii, která přemýšlela jinak a víceméně obtěžovala občana a sledovala občana. A od toho v podstatě roku 90 se to začíná měnit a mění se to samozřejmě pomalinku, protože musíme předělat myšlení těch úředníků, musíme předělat myšlení politiků, aby tímhle směrem šli. A teď, poslední 2 roky, já vidím, že v rámci toho, co tady vyprodukoval e-stát, takže se toho někteří ministři chopili a že začali realizovat ty myšlenky. Jsou to krůčky. Skok tady nejde, protože budeme muset vyměnit myšlení nejenom těch úředníků a nejenom těch politiků, ale i standardních občanů. Jak byste zhodnotil uplynulé 4 roky ve funkci předsedy Senátu? Co se povedlo, co nikoliv? V každém případě se podařila jedna věc. V podvědomí novinářů, politiků, poslanců a i lidí byl parlament a senát. A já jsem trpělivý a myslím si, že valná část z nás ze senátu jsme jim vysvětlovali, že parlament je jenom jeden. Má horní komoru a to je senát a dolní komoru a to je poslanecká sněmovna. Dokonce musím říct, že jsem to naučil pana prezidenta Klause. A hlavně to velmi dobře uměl před volbami, protože věděl, že o senát se může opřít a že tam najde ty hlasy. Už toto podvědomí signalizuje, že lidé nás začali vnímat, že nejsme okrajová komora našeho parlamentu. Navíc, a teď samozřejmě bídná čísla, ale jestliže se 3 roky držíme v těch preferencích o 3 až 5%, někdy 6% nad poslaneckou sněmovnou, to není důvod k uspokojení, ale je to určitý signál, že ta slušnost, kterou my při jednání ve Senátu máme, že se nám zúročuje, a vidím to jako dobrý krok, v kterém musíme pokračovat. Jak se po 12 letech existence Senátu daří splňovat její ústavní roli? Myslím si, že s tím jsme neměli problém od začátku. Trošku s nadsázkou říkám, že jsme ochránci ústavy, že ústava je nedotknutelný zákon a ten, kdo neuctívá ústavu, tak v podstatě by neměl v této zemi být na svobodě, když to tak řeknu, s velkou nadsázkou. Také říkám, že jsme ochránci demokracie a to naše politické složení, kdy jsme víceméně od začátku v tom středopravicovém složení, tak jsme ukázali, minimálně jsme signalizovali svým hlasováním, že třeba zákoník práce je zákoník, který je nesmírně špatný, který kazí ty pracovně právní vztahy mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem. Myslím si, že svoji roli jsme odehráli, hrajeme a za velký úspěch, a tím bych se rád pochlubil, někomu si to třeba nebude líbit, že jsme v podstatě ústavní většinou schválili umístění radarové základny tady u nás v Čechách. Já to vidím jako moc dobrý krok, protože nejsme pouze pasivními členy NATO, ale jsme aktivními členy NATO.
to vidím jako jeden z velmi, velmi dobrých kroků. Kdy se senát osvědčil, či naopak nezafungoval tak, jak by dle ústavy měl? Já to začnu v té druhé části. Já nenacházím za těch 12 let situaci, kdy bychom jako instituce selhali. Podle mé názoru to pozitivní bylo vždycky v těch krizových momentech. A jednu věc musím připomenout, a to bylo po volbách v roce 2006, kdy vlastně poslanecká sněmovna od června nebyla konstituovaná, neměla vedení. A v té době my jsme zachraňovali v úvozovkách parlament České republiky z mezinárodního hlediska a bylo to až do září. A to je přesně ten moment, proč bychom měli mít dvě komory našeho parlamentu, protože Senát je nerozpustitelný, protože každé dva roky jedna třetina se obměňuje a ty dvě třetiny mohou hlasovat vždycky, kdykoliv, při jakékoliv katastrofě, kterou si samozřejmě nepřeju.